Tohle to jsou naše sestřenice, halo. Nelly. Tohle to je Nelly. Tohle je Nelča. A tohle je Barča. Sbíráme gogony, jo? Gogon a pár gogonků. Jo, mají se moc rádi. Baruško, my máme i pejska. Víte, my máme kočičku a pejska, ale pejsek není takový stydlivý. Barunko, dívejte, tohle je naše Barunka, je to bolenský psík, má moc ráda lidi. A to je má babička, ale babička je v hospodě, že? No, asi jo. Dívejte. Babička šla do hospody. Jo? To jsem já a Baruška. Evička. A mamka šla k tetě. Já vím, já jsem viděla, my jsme viděli jet autem, jsme je natáčeli. Barunko, hop. Baro, hop. Hop, hop. Hodná. Ona se mě bojí. No jo, ona se tě bojí, protože tě moc nezná. Holky, taky máte rádi Báru, že jo? Ale my máme bohužel málo času, takže se s vámi budeme loučit. Evo! Budeme se s vámi loučit. Čau!